starečci kvapíce stihli mě stalem, nejsou-li to valčice kynoucí nám třem. Nejsou-li to valčice kynoucí nám třem, co vás těší nejvíce, když dojedete sem. Révu mají valčice, víno dodá zem. Révu mají valčice, víno dodá zem. Rybníků zde trojice, břeh kryt palachem. Zde končily hranice a moravská zem. Zde končily hranice a moravská zem. Zde končily hranice a moravská zem. Bezručovou alejí a s Bezručovou písní na rtech jsme došli k Valtickému zámku. Zdravíme vás, přátelé české historie. Dobrý večer z Valtic. Jak vidíte, nevítají nás tady chlebem a solí, ale hned metlou lidstva. Víno není vino, že se lidé opíjejí. To je úsloví? No jednak úsloví, jednak pravda. Tož ochutnejte a vítejte. No jo, na mou duši. Mám dotaz k té písně, Marku. Valtice to jsou, révu mají. Trojici rybníků jsme cestou viděli. Ale jak je to s těmi hranicemi a s moravskou zemí? Je to tak, že Valticko bývalo původně součástí Velkomoravské říše. A ve 12. století tu pasovští biskupové postavili hrad a pod hradí osídlili lidé z bavorského Felsbergu. A chápu, Felsberg, zkomoleně Veldesberg, z češtěno na Valtice. No, vás je škoda pro divadlo, Kláro, vy jste rozená etymoložka. Takže od 16. století sice máme český název, ale Valticko bylo pořád součástí Dolních Rakous, tedy jejich obraného systému. A k naší republice bylo připojeno až po první světové válce. Skutečně? No, že je to divné. Člověk není moc zvyklý slyšet, že k nám bylo někdy něco připojeno. A ono to taky bylo naposled. Pak už se jenom odpojovalo. Znak nad barokním portálem svědčí o dalších osudech Valtic. Od 15. století byly rodovým vlastnictvím Lichtenštejnů, a to až do roku 1945. Proč ukazují ti andílkové na ten řetěz? Řetěz, Kláro, to je řád Zlatého rouna, jedna z největších feudálních poct té doby. Získal ho Karel I. Lichtenštejnský za skutky nevždy ryzí. Tedy řeknu vám, Kláro, to byla kariéra. Povídejte, Marku, a přehánějte. No, tady ani přehánět nemusím. Nejdřív byl u protestantů, pak se dal ke katolíkům. Nejdřív držel s Rudolfem II., pak se přiklonil k Matyášovi a za to dostal knížecí titul a vévodství opavské. A pak přišlo stavovské povstání a karta se obrátila. Ovšem jenom na chvilku. Je pravda, že mu vyplenili moravské statky a musel utéct si do Vídně, ale vrátil se s císařskou armádou a vyhrál na Bílé hoře. A pak už to šlo jako na drátku. Nejdřív se stal správcem českých zemí, pak českým místokrálem a pak ho ve Vídni obsadili do role exekutora 27 předáků povstání. A řád Zlatého rouna na sebe nenechal dlouho čekat. Pak už žil kníže Karel ctihodně až do smrti. A to on zase ne. To ještě stačil jako člen finančního konsorcia zapříčinit státní bankrot a za znehodnocenou měnu získat pohádkové bohatství. Takže jeho syn mohl klidně spát. No, kdo ví? Ostatně můžeme se ho zeptat. Karlův syn, kníže Eusebius Lichtenštejnský, se právě probouzí. No jo, jistě si všichni představujete, že takový kníže se probouzí v poledních hodinách, do večera se válí v posteli, hltá víno, střídá favoritky, nadívá se křepelkami. Omyl. Poslední čeledíny na tom líp než kníže. A taky líp vypadá. Takový čeledín ráno skočí rovnou do bot a utíká dřít na pole. To je život. Ale já? Můj dvůr se vyrovná císařskému a proto i můj ranní obřad vstávání je stejně složitý a stejně otravný. Nemůžu si ani zívnout, aby přitom nezevlovalo povinně nejmíň 20 otrapů. Chodí se na mě dívat po skupinkách jako na cvičenou opici. No, sledujte to. Nejprve přijde komorník. Přivede lékaře a příbuzné. Příbuzné. Ti mi polezou přímo až do postele.
Doktor mi zatím prohlédne a vyčistí zuby jako koňovi. A už je tady. Nejjasnější kníže a pán Parkere II. Eusebius Lichtenštejna. Jeho milost vévoda Opavský je již vzhůru? To je mezek. Ne, není vzhůru, spí v sedě s bačkorama v ruce. Kde je doktor? Lékař vaší milosti onemocnil náhle běhací chorobou. Ale to je příjemná zpráva. A co příbuzní? Slavnost se včera protáhla. Takže chrápou. Den začíná krásně. Umývadlo. Při umývání vaší milosti však... Aha, musí být další přihlížející. Ty musíš každou radost zkazit, tak je přiveď. Já vím. No jo. Vévodkyně, vévodové, vyslanci, poslanci, sami těžce pracující, už jsou tady. Vznešená dámo, urození pánové, samozřejmě, že si dobře pamatuji, jak, od kdy a odkud vás znám. Nicméně osvěžte mi trochu paměť. Pěkně po pořádku, prosím. Jmenuji se Josef Fikar, jsem z malé vesničky Radostín od Havlíčkova Brodu. Celý život bylo pro mě potěšením a radostí i starostí práce v zemědělství. Chtěl bych pozdravit malou Anetku. Mě někoho připomíná. Mám pocit, že mě ve 30. roce obehrál ve Vrchsábech. Prosím, krásná dámo. Jmenuji se Dana Tesařová, přijala jsem ze severních Čech z Teplic. Mezi mé zájmy patří moji tři mužští, detektivní literatura a křížovky. No, pak nemám vypadat půvabně, tři mužský. Ne? No. Moje jméno je Tomáš Kobliha, přijel jsem z Domanina o Třeboně, povolání automechanik, záliby bungologie, šutrologie a německá Luftwaffe. Vás si dobře pamatuju, jako malého chlapce, hezky jste vyrost. No. Radši jste vy? Petr Šans, lékař z Ústí nad Labem, má tu čest se dostavit klever vaší výsosti. A jsem milovníkem lesů, hor, vod a strání. A má zajímavý účest. To je určitě nějaký italský šikula. No a prosím, vy? Jmenuji se Milan, přijel jsem ze Šumavy z Klatov, pracuji v nábytkářství. Mezi mé zájmy patří turistika a country tance. Country tance, známe to? Dobré jitro, výsosti. Dobré jitro. Co to je? Kdo to je? Kejklíři? No tak svým způsobem vlastně ano, výsosti. A já už si vzpomínám, to bude ten nový lazebník. Má půvabnou asistentku. Prověřili jste ho? Nemám rád kolem sebe cizí lidi s břitvou v ruce. Ne, výsosti, to bude nějaký omyl. My přicházíme z budoucnosti a rádi bychom vám položili pár všetečných otázek. Aha, takže žurnalisté. To jsou novináři. To mě mohlo hned napadnout. Z budoucnosti? Tenhle plátek neznám. No, nicméně rád odpovím na každou otázku. Klačte, no, klačte. Úroveň a přepich vašeho dvora jsou zčásti výsledkem prozíravé politiky vašeho otce. No, a to jsme se chtěli zeptat. Když byl tak prozíravý, nemohl se vyhnout té popravě 27 českých pánů? Víš? To jsou Češi. Roztrpčení Češi. Tak zaprvé, mě tenkrát bylo 10 let. Moc jsem o té věci nevěděl. Můj otec nebyl ani krvežíznivý, ani nesmířitelný. K tomu kroku ho donutila Vídeň. Milost byla v rukou císařových a ten jí neudělil. A za druhé, o jakých 27 českých pánech to hovoříte? Českých pánů bylo popraveno mnohem méně. Ti ostatní byli jenom rytíři, měšťané. No, jako argument je to chabé a cynické. Ale jako zahřívací otázka je to docela síla. Takže, přátelé, já se vás ptám, kolik pak, že českých pánů, příslušníků vysoké šlechty, skončilo opravdu na staroměstském lešení? Máme nějakou nápovědu, Kláro? Znamenitou. Celkový počet potrestaných předáků, tedy 27, je tím číslem dělitelný. Tak prosím, chopte se svých nástrojů a napište číslici. Doufám, že to bude ta správná. Můžeme se podívat na vaše výsledky? A vidím, že 4x je to v pořádku, jednou ne. Kdo napsal 3, ten se nespletl. Čeští pánové byli opravdu jenom 3. Byl to Václav Budovec z Budova, Krištof Harant z Polžic a z Bezdružic a Jáchym Ondřej Šlik.
Vaše výsost již oblečena? A zde v obrazárně? Naše výsost si nechtěla nechat ujít váš obdiv, tak co tomu říkáte? Velkolepá sbírka, že? No, zdá se, že máte v oblibě zejména zátiší. Ano, lovecká zátiší. Pohleďte vzhůru, co vidíte. Diana se vrací z lovu. A nebo zde, prosím, zátiší se zvířecími hlavami. I ty jsem koupil předloni. Bohužel naše soutěž nás nutí zase položit pár otázek. A tak říkají z další otázky na čelo, prosím. Ovšem tentokrát ne na vaše tělo výsosti. My se zeptáme vašich dvorních dam a tady vašich vévodů. No v tom případě já raději myslím. Zůstaňte, kníže, s námi a buďte nám rádcem. O, krásné ženy odmítnouti nelze. A jsou snad jiné ženy? Znešená šibalko. A já jí držel za lazebnici. No, tak přátelé, pustíme se do toho. První otázka rychlotestu. Přináší něco z historie Valtic. Jak dlouho vlastnili Lichtenštejnové Valtice? Buď 459 let, nebo 559 let, nebo 659 let? 559 let. Ano, 559 let. Roku 1387. získal Jan z Lichtenštejna jednu šestinu valtického panství a roku 1945 musel František Josef II. Lichtenštejnský odevzdat Valtice celé. Druhá otázka. Karel I. Lichtenštejnský kupoval po Bílé hoře konfiskované statky za takzvanou dlouhou minci. Měla polovinu, desetinu anebo padesátinu skutečné hodnoty? Padesátinu. Desetinu. Měla desetinu, ale i tak se na tom dali vydělat dlouhé peníze na dlouhé minci. Tomáši, otázka pro vás. Který z římských císařů vyhlásil roku 1719 suverénní knížectví Lichtenštejnské? František II. Ne, v roce 1719 to mohl být jenom Karel VI. Takže pojďme dál. V roce 1866 byl ve Valticích hlavní stan procházející armády. Které? Rakouské. Pruské. Pruské svědčí o tom čmáranice tuškou na tapetách. Spreje tehdy v té době ještě nebyly. Milané, teď bude otázka pro vás. Ranní rituál probouzení panovníka a jeho oblékání, jehož jsme se před chvílí stali svědky, se nazývá buď kuše, nebo levé, anebo tuš. Levé. Levé. Pane doktore, tohle byste byl bral, že? Tuhle otázku. Já jsem kuše, to lever říkal. Ano, ano, ano. Kuše je naopak ukládání k spánku, zatímco tuš je zásah. Mají v vašem případě samozřejmě správný. Pane Josefe, jaký kmen představovali bojové nositelé názvu Čech, tedy Bohemia? Za A mohl to být kmen germánský, nebo keltský, anebo slovanský? Slovanský. Keltský. Bojové byli keltským kmenem. Tak, Dano. Kdo povolal na Moravu byzantské misionáře Konstantina a Metoděje? Buď to byl Sámo, nebo to byl Rostislav, anebo to byl Bořivoj. Bořivoj. Rostislav. Byl to Rostislav. Zdá se, že máme těžké chvíle tady u Lichtenštejnů. Co tomu říkáte? Zdá se. No. Tak, Tomáši, vedle vnitřní oslabené politické situace přispěli k zániku Velkomoravské říše v pády cizích kmenů, kterých buď to byli Avaři, nebo Frankové, anebo Maďaři. Avaři. Maďaři. Byly to maďarské kmeny. Tak. Těžká bitva. Těžká bitva. Kdo byli prarodiče svatého Václava z otcovy strany?
Prarodiče svatého Václava z otcovy strany. Prarodiče, no tak byla to svatá Ludmila a její manžel byl Bořivoj. Ano, je to tak, jak říkáte, Bořivoj první a Ludmila. Milane, poslední otázka tohoto drsného rychlotestu. Kdo byli rodiče svatého Václava? Tak byla to Drahomíra a Spytihněv. Škoda Spytihněva. Bohužel, byl to Vratislav a Drahomíra. Tak byla to trošku taková bílá hora, když jsme u těch Lichtenštejnů. No ale doufejme, že si to v dalších kolech vynahradíte. Já poprosím Kláru o zhodnocení. S Lichtenštejny jsme si tedy opravdu nepadli do noty, ale alespoň trochu jsme se jim pomstili za Bílou horu. Pan Milan a pan Petr získali po dvou stříbrných, pan Tomáš, paní Dana a pan Josef získali shodně po jednom stříbrném. Milý Alberte, dokážeš přede mnou zatajit ledacos. Pohleď tedy vzhůru a zataj dech. Není to nádhera? Nádhera, jasný kníže. Pan architekt Beduci mimochodem právě poslal z Vídně účet. A účet, Alberte, tam pohleď. Překrásné klenutí pnoucí se nahoru až do říše Boha Otce. I Syna, i Ducha Svatého. Amen. Antonio Nicolao Beduci je geniální a jeho talent je božský. Zejména vaše výsosti v honorářové sféře. Ale Alberte, co sem pořád pleteš takové přízemnosti, honoráře, peníze, účty? Ale vaše jasnosti ani hrobník zdarma nerýpne. Ani Nech si svá chmurná podobenství a mluvme raději o umění. Je to jasné, Alberte? Jasné, vaše jasnosti. Překrásná malba. Kdyby ti andělé vzlétli, byli by na rozpacích, kde je skutečný průnik a kde jen mistrná šalba umělcova. Není-liž pravda, Alberte? Je to necková klenba s iluzivní malbou, poutavá, i když běžná práce. Alberte, ty jsi ignorant. Necky. Ještě tak vantroky. Já jsem kancléř jeho jasnosti, pana Josefa Jana Adama, vládnoucího knížete suverénního knížectví Lichtenštejnského. No dobře, nemusíš mi připomínat mé panovnické povinnosti, zvláště ne v den svěcení nové kaple. Význam panovníka tkví v tom, že dokáže kultivovaně jednat s podřízenými. Ale no tak, Bertíku. Máte návštěvu, vaše jasnosti? Velmi si vážíme vašeho pozvání, kníže Marek Eben s přáteli. Alberte, to je výborné, dobrého ebenistu zrovna potřebujeme. Nepracoval byste pro mě, pane? No, záleželo by na tom, v čem by ta práce spočívala. No, ebenista je přece... Marku, co kdyby nám to osvětlili naši soutěžící? Vy mi to berete z úst, Kláro. Přátelé, kdo pak to byl ebenista? Čím pak se zabýval? Máme možnosti? Máme. Ebenista byl za prvé návrhář a malíř erbů, za druhé umělecký nábytkář a za třetí zahradník, specialista na cizokrajné dřeviny. Tak co myslíte? Dana? Dobrá. Tak jak je váš názor? Já myslím to za B. Za B. Vy myslíte nábytkáře uměleckého? To myslíte dobře. Ano, je to tak. Byl to umělecký nábytkář, řezbář a toho je právě panu knížeti zapotřebí. Dnešní den je pro mě stejně důležitý, jako byl pro mého otce rok 1719. Tehdy totiž náš nejmilostivější císař spojil porýnská panství Vaduz a Schellenberg a vytvořil Říšské knížectví Lichtenštejnské. Předpokládal ovšem, že panovníci se budou věnovat panování. K čemuž samozřejmě patří i zušlechťování šlechtických sídel. Ostatně víte, které místo bylo tehdy zvoleno oficiálním sídlem vládnoucího Lichtenštejnského knížete? No já myslím, kníže, že byste tu otázku měl směřovat spíše k této společnosti. Ostatně, jak vidíte, ochoty tu máme dost k odpovědi. Dano, troufnete si říct? Vaduz. Ne. Tehdy to byly Valtice. Po ztrátě Mikulova si zvolil vládnoucí kníže za své sídelní místo Valtice a tím zůstali i po získání státnosti Lichtenštejnské, ovšem dnes už je to jinak. Dnes byste s Vaduzem pochodila, samozřejmě.
Rád bych vás upozornil na krásnou oratoř a hudební kruchtu nad ní. Bohatě zdobené buazérie a intarzovaný mobiliář zateplují interiér natolik... Marku, přiznávám se, že přestávám rozumět. Oratoř, kruchta, mobiliář, buazérie. Nelámte si s tím hlavu, Kláro, máme na to 5 expertů. Zeptám se vás, věděli byste, co to byla taková buazérie? Já vám napovím. Šlo o obkládání stěn, ale otázka je čím? Umělečtí řemeslníci si tu jako naschvál zapomněli 3 destičky. Mramorovou, dřevěnou a sádrovou s drobnými reliéfy. Takže, Tomáši, vy jste byl nejrychlejší. Co myslíte? Mramor, sádra anebo dřevo? Mramor. Ne, bylo to dřevo. Buazérie je obkládání stěn dřevěnými destičkami. I dnes je to velice působivá technika. Je třeba vaší jasnosti, abyste podepsal řadu dokumentů. Ano, ovšem. A Bienertových plastik si všiml, Alberte? Tady. Žádost o pronájem lužního lesa. Jak harmonicky propojil hlavní oltář se stvárněním oltářů bočních? Žádost o důchod od dlouholetého služebníka, ano. Vaší jasnosti. Jistě, jistě. A jak to všechno směřuje k základnímu motivu klenby, Alberte? Věnování potočního mlýna s náhonem za zásluhy. Jistě, Alberte. A to je pro koho? Ne. A jedná se shodou okolností vaše jasnosti o mého otce. Ano. Alberte, jestli mě paměť nemýlí, obdržel by tvůj otec ode mě, ale už 5. mlýn. Tedy... Jak si, zejména hlavní oltářní obraz narození páně. Alberte, nemáš náhodou 5 otců? Mistrovsky spojuje a harmonizuje vertikální. Tvůj zájem o umění mě, Alberte, udivuje. A varhany jsou božské. Varhany jsou opravdu božské, ale teď už je čas na hodnocení. Jak to má být, v kráse staletí bodovala také pouze krásná dáma. Paní Dana získala 1 stříbrný. Šťastná náhoda tomu chtěla, že jsme v roce 1705 v salonku prince Karla zastihli prince Karla. Ovšem pozor, prince Karla Habsburského, který zde dlí na návštěvě u Jana Adama Ondřeje Lichtenštejna. Jak se vám spalo ve Valticích, princi? Mezi květinami a s půvabnou bohyní Florou nad hlavou, znamenitě. A nemrzí vás, že se letos vlády v říši, v Čechách i v Uhrách ujal váš bratr Josef I? Bylo to podle práva, je starší. Mrzí mne však, že příliš podléhá tlaku okolí. A jak byste se zachoval vy na jeho místě? Pragmaticky. Pragmaticky, příteli. A to jde? Všechno jde. Ku příkladu, kdyby můj bratr předčasně zemřel a já se stal císařem... A oženil se a marně čekal na syna a měl jen dceru. Zařídil bych to pragmaticky tak, aby se mou nástupkyní stala právě ta dcera. I kdyby se to nelíbilo půlce Evropy. To jsou silná slova. Ovšem v případě Karla Habsburského se naplnila do puntíku. To samozřejmě nemohl být nikdo jiný než Marie Terezie. Kde je? Kde je ten holomek? Poslední zkouška před posledním koncertem a šelma nejde. Je to císařova skladba, musí se řádně naskoušet. To složil císař? Prosím? Ptám se, jestli to složil císař. Složil jsem to já, ale takhle to líp vynikne. Hej, nejestě Marku, utoneš. A? Má poklonná panstvo? Tak jak pak se vynacházejí čerstvě vykopnutí umělci? Kde jsi byl, ty lotře? Hledám si místo, pane ex-kapelníku. Tobě hej, tu stáváš pěkně v teplíčku jako domácí učitel, ale my tady s Matoušem jsme na dlažbě. Co povídáš? Dostanete každý roční služné dopředu. 800 zlatých. Co je to 800 zlatých? Proti dluhům našeho knížete, pána. Co, Matouši? Za to koupíš v Mikulově dům? A nebuď nespravedlivý. Kníže Ondřej dluhy nenadělal. No, svatá pravda. Když jeho otec Eusebius loni léta páně 16.84. zemřel, odkázal synstvu malé překvapení. Však on si kníže pán Ondřej poradí. No, určitě si poradí. Stačila by maličkost.
Kdyby mu místo 3 zůstalo 1000 hudebníků a roční odstupné by nedával, ale přijímal, no pak by měl vystaráno. No, že jsi mu to neporadil, když ses k němu tuhle lísal kvůli deputátu. Tak schválně. Jaký pak, že dluh po sobě zanechal kníže Karel Eusebius Lichtenstein, který nás tak okázale přijal při raním obřadu levé? Petr se hlásí, kolik sázíte, Petře? Jeden zlatý, stříbrný. Já vám nabídnu možnosti. Buď po sobě zanechal 80 tisíc zlatých dluhů, nebo 800 tisíc zlatých, anebo 8 milionů zlatých. No, bylo to těch 8 milionů. A víte, že ne? Bylo to 800 tisíc. Porka Madonna. Tož, jak vám chutná? Tož, to je víno, že by jim děti strašil. No, tak to říkával císař Karel IV. Blahé paměti také a vpil se. Ty se jistě vpiješ. No, 3-4 si dám, co by ne, za celý boží den. Ty houbo. A jen 4 sklínky za den? Kdo mluví o sklínkách? 4 pinty. A dneska možná i víc. Sklepník načal báječný burgund. Sklepník? No, zastavil jsem se cestou dole v zámeckém sklepě. Prý zastavil. Řepil si tam hodinu. Víno neříká di, ale seď. A při víně člověka poznáš, sklepník je prima chlapisko a štědře nalévá. Primisima. Však nenalévá ze svého, tahá z kumpánu, rozumy? A hádej, koho jimi krmí. Ráno tě bude bolet hlava. Ráno nás bude bolet hlava všechny. Pán Bůh stvořil révu vinu, čert nám zazdal kocovinu. Je-li ti zlé, zas bude líp. Večer se pomějeme. Večer se nebude pít, ale hrát. K dobrému vínu netřeba muziky, rozveseluje samo. Tak já ti řeknu také jednou víně. Mnoho vína, málo chleba. Já myslím, že ponecháme pány jejich folklorní disputaci, ale u tématu zůstaneme. V českých dějinách máme jednoho svědce, který se vínem aktivně zabýval. Nejen, že ho pěstoval na horách viničných, ale také ho sám lisoval, dohlížel na proces kvašení a mimo jiné také připravoval víno kemši. Byl to muž zbožný a vzdělaný. Vím, hrozen vína a vinný list dokonce patřili k jeho atributům. Byl to přece... Jak vidíte, Kláro, už vás předběhli. Už jste druhá. Petr se hlásí, kdo pak, že to byl, kolik sázíte? Svatý Václav a sázím vše, co mám. To znamená jeden. Mm-hmm. Ale dobře jste vsadil, neboť samozřejmě nemohlo jít o nikoho jiného, než právě o svatého Václava. Já osobně zakládám lidovou muziku. Matouši, jdeš do toho se mnou, naposled ti házím opráť. Co pak můžu hrát, si tam co bačce na flétnu? Ano, to se upraví. Přidají se k tomu měchy ze psí kůže a bude to mečet jako koza. No a ty se, Jakube, přidáš taky, až v tobě procitne Herodes a dostaneš chuť plenit panská nevinátka. Přehání. Nebyl bys první učitel hudby, který by se minul rozumem. A na co bych tam hrál? Na tohle? No, tomu se uříznou nohy. Přivážeš si to za potěch kolem krku a budeš do toho bušit vařechami. Tak dobře, jenomže tím se stejně neuživíme. Co? Jak nic? Zítra hrajeme na svatbě v Hlohovci. Pozítří jsou 2 pohřby v Nové Vsi. No, sousedský spor. V sobotu je tancovačka v Poštorné, tam přespíme u varmužů a ráno se světí kostelík v pohanství. Potřebují tam varhaníka, houslistu, no a někoho na tahání měchů. No, to radši budu sedlačit. Sedlačit? No, tak to je v nynější době naprostá samovražda. Na Litoměřicku uvěznili 50 sedláků. Ne. 10 dostalo provaz. Lokecko. Vězení 60, nucené práce 30, provaz 7. Litomyšl 4 provazy. Bezdružice. 49 vězení. No tak dobře. No vidíš. Přece bys nedopadl jako Jan Sladký v Plzni na lešení. Pánové, pojďte vzít aspoň ten závěr. Budíš. A odkud? Třeba od Literice. Měchy, holka moje.
Pokud jste pozorně sledovali předchozí rozhovor, tak vám určitě neuniklo, že se nám tam vloudila taková nepříjemná časová nesrovnalost, tedy anachronismus. Možná, že bychom mohli dát nějakou nápovědu, co? Já bych navrhoval, že vám připomenu, že se nacházíme v roce 1685. Milané, kolik sázíte? Sázím jeden stříbrný. A co myslíte? Poprava Jana Sladkého Kozina byla později. Byla o 10 let později a ten stříbrný vám právem patří. Ve třetím sázkovém kole pan Petr nejprve jeden stříbrný ztratil, v zápětí jej však získal a pan Milan získal jeden stříbrný. Zámecká jídelna v rokokovém rouše. Pro klid a pohodlí panstva tady bylo učiněno vše. Topilo se v kachlových kamnech, kam se přikládala metrová polena, ovšem schodby, aby to nerušilo. Krmně se připravovala v kuchyni o patro níž a sem se vozila výtahem. No a pod tímto lustrem, který zdobí socha boha Tritona, nosní kost z pilouna a parohy z losa, už pak panstvo jedlo samo. To bude i váš případ, protože osobnost už máme naservírovanou. Jenom ptát se musíte sami. Měli byste to stihnout za 2,5 minuty. Ptejte se. Jste český kníže z 11. století? Ne. Jste muž? Ano. Žil jste v 15. století? Ne. Mm-hmm. Žil jste ve středověku? Ne. Byl jste literát? Král? Literát. Literát. Ano. Žil jste v 19. století? Ano. Můžu si tipnout? Jistě, můžete. Jste Karel Havlíček Borovský? Ne. Bohužel. Chápu, že jako východočech by se vám tahle postava líbila, ale bohužel Karlem Havlíčkem Borovským nejsem, takže budeme muset pokračovat bez vás. Jste politik? Politik? Ne. Já musím vám dál. Jste básník? Ano. Můžeš... Milan? Nebo chcete si tipnout jméno? Ne, nechcete. Ne, ne. Takže Milan? Žil jste v polovině 19. století? Ne. Psal jste do novin? Do novin? No, trošku. Jo, nechám. Necháváte? Nechám. Petře? Dobře. Byl jste romantik? Romantik? Ne. Psal jste pohádky? Pohádky? Ne. Psal jste básně? Básně, ano. Můžu hádat? Ano. Jste Jan Neruda? Ne. Ne, tak už jsme se, teď už jsme se smrskli na 3. Tak pánové, Tomáši. Psal jste eseje? Ne. 2,5 minuty nám utekly. Je čas na první nápovědu, to je pravda. Kdybych se měl sám na sebe podívat dnešníma očima, musím říct s uspokojením, že se o mě říká, že jsem byl bard. Petr Bezruč. Petr Bezruč? Naprosto správně. Dnes jsem byl Petrem Bezručem. Zúčtujeme spolu, Petře. Vy... Až přijde den. Ano, a je tady. Vy se stáváte... Zhoru zdolujde plame a dým. Přijde den, zúčtujeme spolu. Pane Petře, vás bych pozval sem a rád bych vám předal jeden Aneščin zlatý. Gratuluji. Děkuji vám. A ještě knížku pana profesora Sedláčka. Děkuji, pane profesore. Dnes za městem hranice, držme proti všem. Dnes jsou naše valčice, zde moravská zem. Dnes jsou naše valčice, zde moravská zem. Svažte děti sklenice, čerťte z knotu ven. Zdraví buďte valčice a moravská zem. Zdraví buďte valčice a moravská zem. Pod Lipami silnice, do Lednice jdem. Naschledanou valčice, víno dodá zem. Naschledanou valčice, víno dodá zem. Naschledanou valčice, víno dodá zem.
Tak takhle se radoval Petr Bezruč, když se Valtice staly součástí českých zemí. A když jsme u Petra Bezruče a krásy češtiny, mám tady jednu závažnou věc. Napsala mi paní magistra Jiřina Paclíková z Telče, že jsem v předposlední Anešce nesprávně oslovil Oldřicha Wiesnera pane správče místo pane správce. Paní magistra má pravdu, je to opravdu chyba proti češtině a právem píše, že bych nesložil zkoušky ani na gymnázium. Já bych se za normálních okolností tiše zastyděl a moc bych se s tím nechlubil, jenomže paní magistra v závěru dopisu píše, nepište mi písemnou odpověď, žádám, abyste se v některém z příštích pořadů veřejně omluvil. Tak já se tedy omlouvám a říkám, Ebene, ty blbče, ty tupče, ty škůdce českého jazyka, jestli ještě jednou někoho oslovíš pane správče místo pane správce, půjdeš znovu do školy a za 3 dny dostaneš paní magistru Jiřinu Paclíkovou z Telče. No a s vámi se těšíme zase za měsíc. Naschledanou. Naschledanou.